30. červenec 2017. Tohle datum má Kateřina Siňaková možná ještě v živé paměti. Důvod je prostý. Právě v tento den totiž na okruhu WTA získala ve švédském Bålstadu svůj druhý a zatím bohužel i poslední singlový titul. Po finálovém vítězství nad nasazenou jedničkou dánkou Caroline Wozniacki tehdy česká tenistka pochopitelně zářila štěstím. Byl to pro mě opravdu úžasný týden. Cítím se tady skvěle a tohle vítězství pro mě moc znamená. Asi jen největší pesimista si v tu chvíli dokázal představit, že čekání na další trofej ze dvouhry se pro Kateřinu Siňakovou promění v nekonečnou noční můru. Nic na tom nezměnila ani sezóna 2019, za kterou se právě teď malinko ohlédneme. Už samotný rozjezd roku za moc nestál. Tenistka z Hradce Králové pětkrát za sebou vypadla hned v prvním kole. Platilo to i v Brisbane, kde sice nad Australankou Tomljanovič Češka rychle vedla 6-1, 1-0 a měla výhodu servisu. Jenže tuhle skvěle započatou partii nakonec ještě dokázala ztratit. A rozhodně to nebylo naposledy. Podobných kolapsů ve výborně rozehraných zápasech bylo totiž v dalším průběhu sezóny víc. Prvního singlového vítězství se Kateřina loni na dámské túře dočkala až 18. února. Přišlo v Dubaji a odnesla to Chorvatka Petra Martič, která jakožto papírová favoritka odcházela za hodinu a tři čtvrtě z kurtu s porážkou 4-6, 3-6. Den na to už se ale Siňaková z hlavní soutěží podniku kategorie premiéra rozloučila. Krajanku Petru Kvitovou sice pořádně potrápila, přesto po třísetové bitvě odcházela ze dvorce jako ta výrazně smutnější. Porazit alespoň dvě soupeřky na jedné akci se Kateřině Siňakové podařilo až na přelomu dubna a května na domácím J&T Banka Prague Open, kde se radovala z úspěchu jak proti Slovince Jakupovič, tak proti Slovence Čepelové. Rezultoval z toho postup mezi nejlepších 8 a to už také byla konečná. Barbora Strýcová totiž Kateřinu v českém derby rozprášila 6-1, 6-2. Pražské čtvrtfinále ale bylo před zvěstí nejpřívětivější fáze sezóny. Na antuce v německém Norimberku už bez kouče Ajena Juse, který dal přednost angažmá u Rusky Potapovi, postoupila Siňaková mezi elitní kvarteto a příjemně se naladila na tradiční vrchol antukové části sezóny. Pařížské French Open totiž proměnila ve svůj do této chvíle životní Grand Slam. Postupně zdolala kazašku Rybakinu, řekyni Sakari, a 1. června si dokonce vyšlápla i na tehdejší světovou jedničku Naomi Osaku. Japonka se na kurtu Suzanne Lenglen mnohdy ani nestačila divit tomu, co s ní soupeřka provádí, a s českou tenistkou prohrála hladce 4-6, 2-6. Kateřina pak až v osmi finále ztroskotala na raketě Američanky Madison Keys. Bezprostředně po velkém úspěchu v areálu Rolanda Garrose Siňaková doufala v to, že právě tenhle grandslamový výsledek jí nakopne k lepším zítřkům. Jenže opak byl pravdou. Ve zbytku sezóny uhrála už jen jedno semifinále na menším podniku v Bronxu a na místo výher se dostavovaly spíše jen další trpké porážky. Třeba jako tahle v čínském Guangzhou. Nad Švýcarkou Golubič tam králové hradecká rodačka ve druhém kole vedla 6-4 a 5-2. Ani to jí ale na vítězství nestačilo. Tělo přestalo poslouchat, totálně vypla hlava a Siňaková odevzdala soupeřce zbylých 11 gemů zápasu. Z kurtu navíc odcházela s potupným kanárem. Nevyrovnanost výkonu, třeba i v průběhu jednoho duelu, provázela Kateřinu Siňakovou v podstatě celou minulou sezónu, kterou sama označila za z velké části protrápenou. I proto ve světovém singlovém žebříčku propadla na konci roku až na 58. místo. Částečnou náplastí na nepřesvědčivé výsledky ze dvouhry byly loni pro Kateřinu Siňakovou alespoň úspěchy v deblu. S Barborou Krejčíkovou sice nenavázali na dva grandslamové tituly z roku 2018 a přišli i o pozici nejlepšího páru světa, přesto ale mají další dva společné triumfy svoji váhu. Trofeje z Toronta a Lince jim navíc dopomohly k účasti na závěrečném turnaji mistryň v Šenčenu, se kterým se ale Češky bohužel rozloučili už po základní skupině.